Dobrý den, tak je to pro mě trošku hořký hodnocení, protože si myslím, že jsme se nezasloužili takový výsledek, jakým to nakonec skončilo po těch 60 minutách, ale hokej se hraje samozřejmě 60 minut, takže to tak prostě je, ale já když to zhodnotím od první třetiny, tak samozřejmě je trošku rozpačitý začátek po dlouhé cestě a samozřejmě jsme měli spousta i mladých kluků, takže který skoro celou sezónu nehrajou, jsou to hráči, takže než si na to trošku přivykli a tak dále, strašně těžký pro ně, a dobře se s tím popasovali a myslím si, že první třetina za nás zvládnutá parádně, nakup nás gol přesilovce a otočili jsme to, vlastně vedli jsme 2-1. Vstup do druhé třetiny úplně zase výborný. Myslím si, že do půlky té třetiny se tím prostě se trápil, nebyl schopný nás překonat, dostat se k nám. Pak jsme dostali gól ve oslabení, to je samozřejmě nakoplo a přidali ještě dvě branky, vedli 4-2. Já si myslím, že jsme vstoupili do třetí třetiny dobře, nezdávali jsme se, bojovali jsme, měli jsme šance, mohli jsme dát na 4-3. Samozřejmě na 4-3 jsme nedali, udělali jsme zbytečný faul a opět se tím potrestal, v čem je silný, v přesilovkách, a prostě potrestal to a my už jsme prostě to už potom nezvládli a dostali jsme ještě dva góly. Dobrý večer. Tak myslím si, že ten zápas, tím, že jsme věděli, že Sokolov nepřijede v plné sestavě, že zhruba, já nevím, přijela půlka toho týmu doplněná o mladé kluky, juniory, místní ze Sparty, tam byli kluci. Takže určitě omlazený tým, ale výborně bruslili, měli tam hodně šikovných kluků, takže myslím si, že předvedli velmi dobrý výkon a my jsme se rozjížděli stuha a nejezdili nám tak nohy, ale myslím si, že postupem času, jak jsme dali dva rychlé góly na 2-2, na 3-2, tak pak, že už se to přelilo na naši stranu a že jsme pak už byli lepším týmem a nakonec se nám podařilo dát 7 gólů, což v této sezóně není až takovým pravidlem. Takže jsme spokojení a že jsme tu generálku zvládli, vyhráli jsme. Nakonec i ten výsledek je dobrý, je pěkný a samozřejmě teď máme 2 dny na to se připravit na předkolo play-off, kde nás čeká, teď už víme, Ústí nad Labem.